Chovej se zodpovědně, nepodceňuj a nezlehčuj situaci. Vyhýbaj se blízkému kontaktu s lidmi a veřejným městem. Dbejte na svou hygienu a hlavně si myjte ruce. Chraň svoje blízké a zůstaň doma. Poprvé v životě můžeme zachránit život tak, že zůstaneme sedět doma a koukat na televizi. Tak se přidej a buď taky hrdina. Rouška není žádná hanba. Moje chrání tebe a tvoje chrání mě. Tak i nos. Není mi to jedno. Není mi to jedno. Není mi to jedno. Není nám to jedno. Není mi to jedno. Společně to zvládneme.